Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V klubu Pačejovského kulturního domu zazněly folkové, tramské, ale i popové písně. Společně se rozeznělo 8 kytar a další doprovodné nástroje. Kulturní komise obce Pačejov připravila koncert s názvem Na kytaru hráli. Tento pořad jsme dělali již v loňském roce a protože měl veliký úspěch a velice se líbil, tak jsme se domluvili, že ho v letošním roce zopakujeme. Vystoupí u nás v Pačejově kytarový kroužek při Domu dětí a mládeže Vlatovi pod vedením Kateřiny Bělochové, která je členkou naší kulturní komise. Chtěl bych mezi námi přivítat naše milé hosty, když oni tady hrajou už po několikátý na různých akcích, takže skoro už jsou naši. V Domě dětí a mládeže v Klatovech fungují kytarové kroužky od úplných začátečníků, až po který už hrají třeba i 10 let. A to je právě tento kroužek, který dnes zde vystoupí. Dnešní program bude sestaven z našich velmi oblíbených písniček. Jsou to písničky z repertoáru Nezmaru, Anika, ale například také klasická tramská písnička Rosa na kolejích. Hudební pásmo bylo proloženo mluveným slovem. Četbou z knihy, tentokrát Ani Geislerové, PS. Je to knížka, kterou ona psala, když byla na mateřské. Týká se to hodně problematiky žen jako takových, ale uvidíte, že nejenom o tom ta kniha je. První úryvek se jmenuje Zázrak. Dnešní den začal. To samo o sobě stačí. Taková maličkost. Země se otočila, posunul se na svojí dráze vesmírem, slunce nevybuchlo, meteorit nás minul. Žádné zemětřesení, sopka, tsunami. No prostě další den. Zázrak. Kytarové kroužky při Domu dětí a mládeže jsou stále otevřeny i novým uchazečům, ať už z řad začátečníků, anebo pokročilých kytaristů, a ty mohou k nám přijít a radovat se při pravidelných schůzkách z hudby. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně, jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Olčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.